Ale bude nejpřípad. Průsek v lese na metr. Širšina. Širšina. Sraz jako střecha. Mlha, šero, skoro tma. Vím. Nepřijdeš včas, v hotelu udělaj poplach, půjdou tě hledat. Rozhodl jsem se, sjedeš to šůsem. Jen se odpíchnu a vidím, chlapče, je zle, námraza, jako mejlo. Letí. A najednou vám takový tichoučký cink, cink. A hrome, vázání. Zkouším připlužit, kde pak? Ani zdání. A najednou na pár metrů kůň se saněmi. To bylo to cink, cink. No, no nazdar. Co teď? To budeš přece na cucky. Vidím před sebou muldu a říkám si buď a nebo. Jdu do dřepu, vletím do té muldy, trochu mě to nadneslo, já se ještě odrazím, natáhnu, skočím a ping. To dříví, co bylo na těch saních, tak mě takhle ze spoda trochu škrtlo po liži. Na fous. Tak, na fous. A co tomu říkal ten kůň? Ten byl úplně... Kůň. Kůň přece ne to. Jdeme na električku. Co pak? Kam pak? Kam se jede električka? Na Štrbské pleso. Můžeš jít s nami, sudru. Rád! Jen co si uklidím lyže. Vždy ti tam jedeme zajezdit. Na solisko. Na solisko? Je nějak strašně vysoko, ne? Tam se můžeš vytáhnout. Jak to myslíš? Tam je výtah. Jo, tak.